Ale tady mám jenom na minutku videjko, mě napadlo k těm hraničářkám, že oni opravdu, když vás milují, láska hraničářky je, že chvilku vás miluje hodně a pak vůbec, pak zase hodně, pak vůbec, pak když vůbec, tak si jde klidně zašukat s nějakým jiným klukem. A bohužel ty hraničářky dokážou být velice kouzelné, jo? že oni si, to, si toho kluka dokážou jako získat hodně, aby ho pak odkopli, odhodili a pak zase si ho získají a pak zase odkopnou a takhle vlastně postupně honičí vysávají, jako ta femme fatal, ta osudová žena nebo žena vamp, já nevím, jestli to je fem fatal nebo fam fatal, a myslím, že fam spíš. Tam ta nějaká ženská, nějaká fam to včera četla jako fem, ale je to podle mě fam fatal. Osudová žena nebo žena vamp, vampířice, upířice. a bohužel ty, ty kluci jsou z těchto hrančářek často jako pav, často na větvi, že si je fakt jako získají, strhnou, že dokážou být jako kouzelné, okouzlující na ně, a jak je milujou tyhle ty kluky, tyhle ty jak, no tak chvilku je milujou a pak je nemilujou. Pak je milujou, pak je nemilujou. Miluju tě, nenávidím tě. Chci tě, nenávidím tě. Nemůžu bez tebe být, neopouštěj mě. To se taky typicky dává jako pro hrančářky, Nemůžu bez tebe být, neopouštěj Teda, nenávidím tě, neopouštěj mě. <laughs> jo takhle, nenávidím tě, neopouštěj mě. Nebo nemůžu bez tebe být, nenávidím tě. Miluju tě, nenávidím tě. Takže vlastně opravdu takhle jednoduchý, no, že tam jsou tak silné intenzivní emoce jo, u těch hraničářů, že si s nimi projdete všema intenzitama jak lásky, tak nenávisti. Láska je nenávist. Že pak je ten vztah, jako by se zdá hodně real, hodně jako nadření na kost, na krev, intenzivní, ale ona je to vlastně patologie, protože to je chvilku intenzivní láska a pak intenzivní nenávist. Intenzivní láska, intenzivní nenávist. A takhle vlastně jakoby dokola. Dokola, jo. Takhle vlastně dokola a zbytečně. A pak, když se na to podíváte po pár měsících nebo letech, zjistíte, že to byly vlastně ztracené roky, zbytečné nervy, vzteky, rozčilování, láska k někomu, kdo je psychicky chorej a kdo vás chvilku miloval a pak nenáviděl. Jo, že teda jsou, dokážou být kouzelné, okouzlující, ty chlapy si získají, strhnou je, ty chlapy jsou z nich pav, aby ty chlapy prostě získali, pak i odkopli, pak zase ty chlapy si získali pro sebe ty hrančářky, pak zase odkoply, a takhle fu Zbláznění, věřte tomu.